Takže dobré odpoledne, jak říkala slečna, tak jsem v nezvyklé pozici toho, kdo má mikrofon v ruce a ten, kdo se na toho, kdo má mikrofon v ruce, dívá. Tady je moje takové slušné portfolium, kam jsem psal nebo píšu momentálně různé projekty, které jsem se podílel. Musím s tím dechem trošku pracovat správněji. Trošku navykle, že budu mluvit o sobě, místo toho, abych mluvil nebo psal o někom jiném, o muzikantech, což je moje obvyklé téma. Takže ještě jednou, Karel Veselý, živím se jako hudební publicista, baví mě hudba a ještě víc mě baví o ní psát nebo přemýšlet. Vždycky jsem chtěl být publicista nebo novinář a povedlo se mi to a zároveň díky tomu můžu i žít ve Znojmě a ta věc, kvůli které to můžu dělat, jsou nové technologie a internet, což je věc, která mě pomohla k tomu být zároveň v tomhle malém městě a zároveň dělat to, co dělám, realizovat se. A já když jsem začal, já jsem na začátku 90. let měl s kamarády takový sci-fi fanzin, kde jsme začali psát o sci-fi a různých podobných věcech a tam jsem vlastně poprvé publikoval svoje nějaké články, které jsem psal o něčem. A tak jsme tady hledali romány tohohle pána, William Gibson, Neuromancer, možná znáte, z podžánru, kterému se říká cyberpunk, což je žánr, který má takovou vizi blízké budoucnosti, ve které jsou lidé napojení na kyberprostor, což je nějaká paralelní realita vůči té naší, prostor, v němž se smazaly rozdíly sociální, fyzické, i nějaké finanční a tak dále. A prostě jsou tam lidé, kteří můžou znova začít život od nuly a na jiných principech. A zároveň v tomhle kyberprostoru jsou informace tou hlavní hodnotou, něco jako u nás peníze, a ten, kdo s nimi je schopen nakládat a nebo s nimi nějak kreativně něco nového vytvářet, tak ten získá velkou výhodu. Já mám trošku pocit, že já sám jsem se právě ocitl v takovém kyberprostoru, jsem připojený přes internet ze svého notebooku nebo domácího počítače na tenhle paralelní svět, ve kterém se dějí fantastické věci. Mně, když se mnou někdy dávají lidi z těch médií velkých, která pochopitelně jsou pragocentrická, sraz, tak říkají, jak se potkáme třeba zítra někde v kavárně, dáme řeč o tom článku. A já jim musím říct, že no tak klidně, ale já budu v Praze až za 2-3 týdny, až pojedu na koncert nějaké kapely. Oni jsou překvapení a ptají se mě, tak kde teda žiješ? Ptají se mě samozřejmě potom po telefonu nebo potom internetu. A já jim neříkám, že žiju ve Znojmě, protože by se to stejně spletli se Zlínem, jak to všichni Pražáci dělají. Ale říkám, že žiju na internetu. Což je taková věc, která třeba moje manželka se už nesměje, protože jsem skutečně jako připojený celý den k monitoru počítače, ale je to věc, díky které se můžu realizovat a dělat to, co dělám. Tak tohle je můj blog, který jsem založil v roce 2003. To byla první věc, kterou jsem udělal, když jsem se nastěhoval zpátky do Znojma, poté, co jsem byl v Brně na vysoké škole a učil jsem angličtinu na jazykovkách, tak jsem se vrátil do Znojma v tom roce a tehdy jsme si ve Znojmě pořídili byt a s manželkou a první věc, co jsem udělal, když mi zapojili internetové připojení pevné po několik letech na modemu, tak jsem založil tenhle blog. Nevím, jestli si ještě pamatujete, před těmi 10 lety to byla taková veliká móda. Nebyla to jenom móda, byla to věc, která velice dramaticky změnila to, jak funguje hudební žurnalistika. Ona vůbec internet změnil to, jak funguje hudba, obrovským způsobem osvobodil muzikanty, už nejsou závislí na velkých nahrávacích společnostech. A stejně tak ti novináři už vlastně v určité chvíli nebyli závislí na tom, kdo jim ty články otiskne a mohli si je tisknout sami nebo publikovat sami na internetu. Takže takhle já jsem začal psát o věcech, které mě bavily. Já už jsem předtím psal o hudbě pro novinky.cz nebo pro Music Server, ale samozřejmě bylo to závislé na tom, co po mně chtěli ti editoři, ti šéf-redaktoři. A teprve tady jsem mohl začít psát o věcech, které opravdu se mě bavily a cítil jsem je, což byl v té době hip-hop a černá hudba a nějaké experimentální směry elektronické hudby, což byly v té době věci, které hrozně vyletěly nahoru a moc o nich lidé nepsali u nás a já jsem měl díky tomu štěstí a začali mě oslovovat média, abych pro ně napsal články o těchto tématech. Takže já jsem v určité chvíli napsal o hip-hopu do všech médií, které existovaly v Čechách. Tohle je článek třeba z Lidových novin z roku 2006, jeden z mých jako prvních velkých textů o černé hudbě, která se tedy stávala takovým jako stěžením tématem. Ne teda úplně všechno, co píšu o černé hudbě, ale je to jako velká část toho. Říkám, měl jsem štěstí, že jsem díky tomu
dostával nabídky. V určité chvíli se potom už to psaní začalo stávat hlavním koníčkem a učení angličtiny, které jsem měl jako na živobytí, tak ustupovalo do pozadí. Potom se mi v roce 2006 narodil první syn a zároveň o pár měsíců později mi zemřela máma a mně tak nějak došlo, že ten život je příliš krátký na to, abych dělal věci, které mě neúplně baví. A tak jsem úplně odešel z toho školství a začal jsem se živit psaním na volné noze, což dělám do dneška. Do dneška prostě publikuji texty a daří se mi tím živit, není to nic extra, ale jde to. A zároveň můžu být v tom Znojmě, což je taky skvělý, samozřejmě i pro moji rodinu. A to být na volné noze vyžaduje nějaké základní pravidla, které musí člověk dodržovat, musí být hlavně vůči sobě velice přísný sám na sebe a já nechci vás zahlcovat nějakými jako motivačními řečmi o tom, jaké to je být na volné noze. To se člověk musí jako sám poznat a zažít si, aby věděl, jak se v tom dá jako chodit. První věc je plánování, samozřejmě člověk musí být realistický v tom, co slíbí médiím, protože ten vztah mezi tím autorem a tím editorem funguje na nějaké důvěře, která navíc v tom, že nejsem v té Praze, tak to není důvěra toho, že jdeme spolu do hospody, tam se o tom pobavíme, ale důvěra toho, že prostě na profesionální úrovni, že jsem schopen ten text napsat a jsem schopen nějak zpracovat i třeba poznámky toho editora, když mě pošle zpátky. A tohle je moje kancelář, do které jsem se přemístil v okamžiku, kdy jsem zjistil, že mi děti už zabrali celý byt, takže jsem už neměl klid na práci, takže jsem musel se zmyslit s kamarády, kteří pracují v IT technologiích, udělali takové malé coworkingové centrum tady v jednom kancelářském komplexu v Znojmě, kde spolupracujeme a já tam teda sedím u počítače a jsem připojen na ten kyber prostor. Flexibilita, tak pokutelně být flexibilní a vůči požadavku médií. K Michaelu Jacksonovi se váže na taková pěkná historka, když jsem v roce 2000, no a teď jsem teda úplně, mi vypadlo, někdy tak rodili s manželkou druhého syna na porodním sále, tak mi volali, to je trapný, že je trošku, zemřel Michael Jackson zrovna a mě volali přímo ten porodní sál, nejprve z Lidovek, potom z Reflexu a tím rychle napíšu článek o Michaelu Jacksonovi, 2009 to bylo, ano, který zrovna ten den zemřel, takže já jsem místo oslav druhý den strávil u monitoru psaním článku o Jacksonovi a nakonec ten článek byl, nebo teďka třeba tenhle týden jsem strávil noc z neděle na pondělí sledování cen Grammy a pak jsem o to napsal článek ještě v ráno, aby to mohlo o půl osmé vyjít na aktualně.cz a pak jsem to zbytek nedospával. Tohle je můj Twitter, viditelnost je samozřejmě potřeba, ne, proto kvůli nějaké osobní slávě to nechávám těm muzikantům, kteří jsou slavní. Pro mě spíše to způsob komunikace s čtenáři a zároveň člověk nikdy neví, kde se zjeví nějaká pracovní příležitost, takže sociální sítě jsou pro tohle naprosto ideální věc. Mám Facebook, Twitter, na který dávám takové kratičké zprávičky a lidi tam můžou i sledovat, co kde publikuju, protože je to v různých médiích strašně moc. Bohužel musí to být moc kvůli uživení se. No a další věc je ještě ten blog, který neustále tak v různých jako vlnách oživuju a zase nechávám usnout. Tak ten blog je třeba dobrý k tomu, abych tam zveřejnil jednou za rok takový sborník textů, o kterých je mi líto, že projeli těmi médii a už vlastně zmizeli a už se nikdo nepřečte. A mám pocit, že mají nějaký obecnější dopad, takže vždycky tam jednou za rok zveřejním zadarmo ke stažení v PDF formátu takový sborník, má to třeba 70 stránek, který si může lidi stáhnout. A ten poslední si myslím stalo 400 lidí, což je docela jako příjemná věc. No a tady jsou moje knižní projekty. Já jsem v jistém okamžiku měl pocit, že jsem už napsal úplně o všem a pro všechny média, tak jsem měl pocit trošku, že mi ztrácím motivaci, takže jsem si dal nový cíl a to byly tyhle knižní projekty, Hudba ohně z vaší strany, tam vidíte, je taková knížka o dějinách černé hudby, kterou jsem nabídl Vladimíru 518, který má vydavatelství Big Boss, kde zatím vydával hlavně hudbu a v rozhovoru se mi tak mezi řečí řekl, že bych chtěl vydávat ještě víc knih, tak jsem mu to zkusil nabídnout. On to vzal, udělal k tomu ilustrace a ta knížka vyšla v roce 2010 a byla docela úspěšná, prodala se první náklad během několika měsíců a teďka v prosinci vyšel dotisk, takže je to na pulte knihkupectví. A ta druhá Kmeny, tak ta už na pulte knihkupectví není, protože se vyprodala a vyprodala se i druhý a třetí dotisk. Myslím, že nakonec nějakých 5000 kusů se prodalo. A to byla naopak knížka, kterou oslovil Vladimír 518 mě, abychom spolu udělali
takový přehled nebo průhled do současných městských subkultur. Mým úkolem bylo popřemýšlet, které ty partičky, subkultury by tam měly být a potom kontaktovat lidi, kteří by byli schopni napsat text o tom a ten text editovat. Ta knížka je hlavně ale obrázková, Tomáš Souček nafotil nádherné fotky, takže jsou tam zároveň texty o těch lidech, kteří žijí nějaké alternativní způsoby života, jsou napojeni na hudební subkultury a zároveň jsou tam i nějaké další, nejenom hudební. A je to moc pěkná knížka, která mě si měla docela úspěch a prodala se velice rychle. No a ještě znovu se vrátíme k tomuhle pánovi, to je ten William Gibson, co napsal toho Neuromancera, otec toho slova kyberprostor a podle mnohých taky nějaký ideový otec internetu. Tak tenhle pán, když se ho ptali, proč už sci-fi tak nevzrušuje lidi a proč už vlastně nepřemýšlí o budoucnosti a nefascinuje nějaký futurismus, tak on řekl, že to je takový malý omyl, že my jsme v té budoucnosti začali žít. Jsme se do ní dostali a všechny ty fantastické věci, o kterých oni psali v těch románech, tak už vlastně se realizovaly a staly se, jenom jsme si toho nevšimli, protože ta záplava informací je taková, že... No a tak jenom jediný problém toho, a teď znova William Gibson, jediný problém toho je, že ta budoucnost není distribuována rovnoměrně, že někdo žije víc v budoucnosti a někdo míň. A to je takový pěkné motto, kterým se třeba snažím já maličko řídit, využívat ty moderní technologie k tomu, aby člověk mohl si dělat, co chce a bavilo ho to a mohl se realizovat. A na závěr nebudu vám říkat, abyste změnili svůj život, ale popřeju vám, abyste mohli říct, že žijete co nejvíc v budoucnosti, jak je to možné. Děkuji za pozornost, za pozvání.